Toto je vzkaz abstinujícím obyvatelům země. Jsme radikální alkoholická frakce, destilovaná voda ne. A podařilo se nám unést jednoho amerického psa. Za jeho propuštění požadujeme: za prvé, propuštění všech našich spolubojovníků ze záchytných stanic a protialkoholických léčeven. Za druhé, vaši bezpodmínečnou účast na mezinárodní konferenci spojené s potíráním abstinence. Za třetí, od každého z vás požadujeme půl litru lihovin a příspěvek na nové vybavení naší bojůvky. Přiveďte to prase. V případě nesplnění našich požadavků bude tento pes strašlivým způsobem psychicky týrán. Myslíme to vážně. El Shaquille O'Neal vám předvede malou ukázku. Jeho osud je ve vašich rukou.